Takže už je po večerníčku. Ivuška je tady pořád, ale říkala, že zdraví Jarouška. To každopádně říkala. To vím, na 100% to si pamatuju. Pozdravuje Jarouška, pozdravuje Miloška. A já zase pozdravuju Maroš, nové naše členy, Maroše a ještě tam toho druhého, a ten nevím, jak se jmenuje. Kandidát. Zdravíme prostě všechny. Ať jsou starý nebo mladý, kandidáti nebo nekandidáti. Jsme celý den tady si užívali. Ivuška chtěla na procházku, to ne. To jako ne. Procházka, to je sice hezký, ale můj život není procházka růžovým sadem, tak si tady nebudu nic nalhávat. No a takže jak jste se dneska měli? Ahoj Ivane, nestraš rudá kometo. Jo, Pavel, aha, já myslela, že to je Jarmila, ta má vždycky takový hlod, a on to je nějaký Pavel. Pavel Kleisner, nestraš rudá kometo, ale já jsem ráda rudá kometa, protože to jsem já svoboda mladá, červený květ rozkvetlá, to jsem já. Za to rýmavých měst, to jsem já, svoboda mladá. Tam to prostě bylo hnedka po válce a tak se zpívalo a tančilo a budovalo. No, to jenom Pavel ještě nic nevybudoval a už tam Hemza. Hemza. No, je to Hemzoň obecný. Takže, ahoj Moniko. Millerová. Paní Millerová. Já si musím vždycky takhle použít ty. A teď mám zvětšenou pusu. Tak na vás vypláznu jazyk. Jestli náhodou, protože oni lidi hodně říkají, že bych se měla léčit, tak třeba znáte to, jak lidi musí vytlamit držku na obvodňáka. Já polknu. A je to tam, že jo? Jsem totálně zdravá. Až na hlavu. To u nás v rodině se tak říká. To říkala moje maminka. Jsme všichni zdraví až na tu hlavu. Taky se to u vás říkalo? Jste se říká všude, vidíte to. Jo. Ahoj Haničko, ahoj Květuško. To je Květuška, Zdeňka. Teda já nejradši bych se uplácla do postele, ale my ještě čekáme potom, že doufejme, že přijde o půl devátý. Možná i kouzelník. Ale to nemůžeme tady ničím zajistit, protože to víte, malá gáže. Ze slovenské socialistické Darina, vela zdravia a pohody. A ještě zum Geburtstag, viel Glück, Věra Valna, taky zdraví, Lidia, taky, tak do toho tady, Vlastimil, Vladimír, Monika, Eva. Dokud neschodíme vládu, bude tady čím dál víc hůř. Evičko, je to tak. Paní Millerová, musíme jet do... Kam to jeli? Na Bělehrad. Těžký. Janička Hradecká, pak máme Janička Náchod, tady je sama Janička, Jane Wertheim. Děkuji moc za vaši práci. Ano! Konečně taky někdo tady říká, Jiřinka děkuje za práci. Nepochválím-li se sám, nikdo to za mě neudělá, maximálně tady Jiřinka Vacková. A to opravdu děkuji, protože si někdy říkám, proč já to vlastně dělám? Vždyť z toho nic nemám. No ne, řekni. No, kejvá hlavou. Nemám, nic z toho nemám. Jenom odvody, podvody a nedoplatky na zdravotním pojištění, na sociálce nebo co. Chtějí po mně 3 500 za nedoplatek. Jsem platila málo na socku, protože oni teďka potřebují na tu Ukrajinu, tak já to musím 3,5 litru. Hele, kolik myslíte, že stojí granát? 3 500? Co se za to dá tak pořídit? 100 nábojů do Kalašníkova, nebo co tak za 3 500 může být? Co se, ani hele, bagančata si za to nekoupíš? Co si za to můžeš do toho válečního průmyslu jít koupit? Nic.
podstatě, jako, no ne, řekni, co tak může stát 3,5 litru? Vzduchovka. To ne, to už dneska ne, to už dneska všecko stojí víc. Já bych řekla já nevím, hele, máte přehled, kolik stojí vzduchovka? Koupím vzduchovka značka levně. Potřebuju i hned, jako na hned vzduchovku. Protože už mě tady sere, můžu vám říct, víte, kdo mě tady sere, a to vám řeknu jako, normálně vám to řeknu jako na rovinu, Kuna. Kuna, ano, slyšíte dobře. Takže když si koupím a v noci tady budu, tak na ní počkám, ano, mají zastřelím tu Kunu, sviní. Víte, kolik mi zavraždila těch? Kuřátek, nosnic, kohoutů a všeho? To jsou strašný svině. Takže Václav Šmíd, ano, taky. Máte žluté zuby. No to si píš, Adame. A co mi to stálo? Peněz, ty žlutý zuby. Ježiši. Tak Martina, ahoj. Alena, taky. Pěkný večer. Ivono, taky. Zdravím, přeji vám hodně energie. Vladimír Klevcov. No, hezky. Tak co tady máme, co tady máme, co tady máme? Já vždycky si říkám, že budu číst na dopisy diváku. Já tě zdravím, Jani, radši se nebudu vyjadřovat, jsem moc vytočená, říká Blanka. Ale vyjádři se, Blanka je vytočená, Bůh ví, co se kde stalo, naše Blanka je vytočená, Veronika taky. Děkuji za názor, ale já si musím koupit ten kvér. Ahoj, dá, Janička z Náchoda. Vidíš to? Ne, počkej, z Náchoda mám tohle. Ne, to ne. Ne, ponožky. Dneska mám ponožky jenom. Wendy z Vimperka. Granáty jsem ještě nekupovala, tak nevím. Na vzduchovku málo. No samozřejmě, že to málo. No. Ty jsi z laciného kraje. To za sociku možná. Za sociku stál rohlík 40 halířů. Jak jako... Nebo dva groše, taky ani třeba. Jimmy Parker, ahoj. Saša Antonetti. Takže z Hradce Králové. Ráda vás sleduji. Máme stejný smysl pro humor a stejné názory. A za to děkuji. Říká Libu Libu. Libu Libu, to je hezký. Bohulibá Libuška. Všichni máme tě rádi, neboj, to víš, že my tě taky máme rádi, Vladimíre, jen ty se vůbec neboj, vůbec se ničeho neboj, ty se vůbec, neboj se. Chtěla jsem říct, aby ses vůbec nevyjadřoval, ale dobře, tak říkám jenom, neboj se. Ano, Emička Jandová, hezký, co se stalo, komu? Co se, jo, Blanky, Blanko, ptáme se tě, co se stalo? Blanko, co se stalo? Řekni nám, Blanko. Nenechávej si to pro sebe, to musíš ventilovat. Buď ventilačka dneska, prosím tě. Srdečně, Gita, ano, Milošek je tady. Totiž, já nechci ukazovat, ale Ivuška je tady, ale nechce tady bejt, protože říkala, že by se dneska radši bavila o sexu, že ta válka ji už nebaví, to vokecávání, furt jako agresor tamten a tamto a že radši prostě by, protože ona teďka jak ten, on chce to telefonní číslo. A teď Ivuška prostě už, už se jí zapalujou lejtka. No. No jo. Ahojky, Haničko. Po dlouhé době, no tak to musíš chodit častějc. Ano, informátorka, já jsem, hele, jo, ale pozor, a to je prdel, a to si poslechněte, to se i Ivušky netýká, tak může vydechnout. Dneska, nebo kdy, já nevím, odsoudili v Rusku nějakého novináře na 22 let a už ho odvezli tam na Sibiř, jako fakt, já si nedělám prdel, dneska jsem to slyšela v rádiu. A víte proč? Protože ten kreten spolupracoval s českou rozvědkou. To jsem ani nevěděla, že Češi mají rozvědku. Já se musím podívat, jak mám ty zuby namalované. Třeba si mám namalované zuby. No nemám, ale to je jedno. Ale žloutnou, to víš, už to není nový, to je zánovní, to mám po babičce, jsem to zdědila. To víš, 300 let starý zuby. Co chceš potom? Ne 300, ne houby, kecám. Jenom 120. Hele, poslouchejte, takže on to byl nějaký novinář, Andropov, nebo nevím, jak se jmenoval, Pičurin, nevím, to je jedno, fakt, a to si můžete vygooglit.
dostal 22 let za vlastizradu, protože jako novinář spolupracoval s českou rozvědkou. Řekněte mi, znáte nějakého českého rozvědčíka? Já teda ne. To je fake jako kráva, že by tady nějaký pičus spolupracoval s českou rozvědkou. Jako na čem? Co tady chtějí prásknout? Teď to všecko víme, že to jsou kurvy. A oni ho zavřeli na 22 let v Rusku. Já si taky dávám pozor, já s nikým nespolupracuju, já nejsem žádný kolaborant, jako, takže jako nic. Protože já jsem z obliga. Takže žádný tamhle muckání, tamhle. Chápete to, na 22 let těžký žalářnický práce tamhle někde na Sibiři? Guantanamo, hadr. Takže hele, oni vyčítají, to je prdel, oni vyčítají komoušům, že mají nějaký Sibiř, nějaký gulag, to už je dávno. Hele, gulag to už je Potěmkinova vesnice, to už je jenom jako, to už nefunguje, tam už to není funkční. Gulag už není funkční. To tam byl ještě Solženicin, tak to možná fungovalo, natočili tam dva filmy v té zimě a jeli domů. Rozpustili to. Ale Guantanamo, to je prdel. To bych vám přála navštívit. No, do balíku vám tam dají s hovnama hlavu. Několikrát vám tam tu hlavu ponořej. Američani, no, uvaž si čaj. Nebo na co koukáš? Buchtičky, ty jsem dala tamhle za... Tamhle, nebo tamhle, nebo tamhle. On nám totiž syn... Musí, hledej. Tamhle, možná tamhle. Norka Hanušová. Norka. No, takže Leoš taky, Radka taky. Rád vás poslouchám. Říká, ježiš, ono to je rusky psaný. Ne, to je vlastně ne. Nenechte se vyprovokovat těma magorama. Děkuji, i to má řecké jméno, ale řecky já neumím. Dana Zubková. Zdravím. Posílám hodně úsměvů. Danuška posílá hodně úsměvů. Kdybyste poslala něco na účet, to by bylo zajímavější. No, ale zase tak velká legrace to taky není. Napumpujte do lidí hodně optimismu. A to si píš. To si píš, že jo. Já teďka musím doplácet 3,5 litru. To nechceš, že ne. Fakt, že ne. Aha, jdem se léčit. Ano, zlaté hrdlo. A ani nechtějte vědět, co mým hrdlem všechno proteklo. Takže vůbec. Nevím, se směje ničemu. Takže až uvidíte toho, ano, koho práskneme rozvědčík Filipe, musíš si vymyslet nějakou pořádnou story. Rozumíš? Bratranec a sestřenice 10 dní po sobě odešli na věčnost po krátké a hrozné nemoci. Jejich maminka 88 roků to musí zvládat. Aha, a co to bylo za krátká, a to byla náhlá nemoc, nebo překvapivá nemoc, nebo jaká to byla nemoc, to by nás zajímalo, Blanko. U nás v domě byl rozvědčík, stará paní Trnková věděla o všech vše, říká Varuška. Za Brežněva by dostal kulku, no vidíš to, no, tak si pomohli. Hele, teď v tom Guantanamu to taky není sranda, já nevím, kdo tam je teda, jestli jsou opravdu všichni tak zlobiví. Ale já mně nepřípadne, že by byly Guantanamu jenom nějaký svině. Jaký to je? Je to dobrý, no. To, on je hluchoněmej ten, co to dělá, takže on nebude vědět, že se o něm kecáme tady. Všechno je spekulace, aby se lidi mohli o něčem bavit. Přesně tak, unikají jim podstatné věci. Já teda sice nevím, co je spekulace, ale to není žádná spekulace. Oni ho zavřeli na 22 let. To je prdel. A je to nesmysl. To je jenom habaďura na lidi. Tam zavřou nějakého dvojníka, který ještě bude rád, protože jinak je bezdomovec to a tam si někde prostě bude hrát karty na Sibiři. No prosím vás, co? Daj mu soboli, lososy a tamhle soboli, čobolo, to bolo. No. A jezdí si tamhle na lední medvědovi, na Sibiři. Jsou na Sibiři lední medvědi? Dva určitě, že oni je tam chtěli domestikovat, Máša a Páša.
lední medvědi Máša a Páša. Oni se tam rozmnožovali a teďka tam mají lední medvědi úplnou prdelnou, takže to. Tak, Tom Lee taky. Pro armádu je vždy 2-3krát nacezeláce na těžko říct, plácnu třeba boty. No všecko, Liborem, Lubomíre Václavský, nám je to jasný, že je to všechno drahý, jako já nevím, jo. To je neuvěřitelné, ale ty to... A to má Ivuška pravdu, sex je věčný. Ano, sex je věčný, Lenin, práce je živá. A práce je živá. Samopal Škorpion, Evička Millerová už to zjistila, ona si objednala na eBay trošku z tohleto. A 34 490, no to je láce, 34 000. Já musím doplácet 3,5, takže mám jednu desetinu. Když budu takhle ještě dalších 10 let spořit, tak si vidíš to, no co. Aspoň si o tom člověk pokecá. Ano, když už to nemá, když už sex člověk nepraktikuje, tak si o něm můžeme popovídat. No a propo, dlouho jsme si o sexu nepovídali. Tak děti, poslouchejte mě. Kde začneme? Tak není to čáp. Není to čáp. A kdyby vám děti chtěli, ano, Vladimír Marek, začni sám. Jo, a Marie se ptá, jestli není humor. Ty tady nevidíš humor? To mám ráda, nejradši. Já tady humoruju od začátku, od A do Z, humor tady. A ona, kde je humor? Jděte do prdele, fakt, nesrte mě. Tak, ano, Evička, Seidlová, všichni skočili na ten sex, takže Sex and the City. Ano, Martina chce myslet na hezké věci. A to je sex. Peníze, sex. Jaký jsou ještě hezké věci? Ivuško, řekni nám nějakou hezkou věc. Já ráda spím. Spánek. Nějakou jinou. Výhled z rozhledny. To je z Laciného kraje. Tak to jo. Zdravím z Turnova. Ahoj, Mira. Je, Irenka Švedová je smutná, další úmrtí, infarkt, kolegyni manžel, 55 let. Irenko, kdo chce kam, pomožme mu tam. A Blanka přímo v rodině, hnedka dva za sebou. A pak, že se nic neděje. A, cviky na chrbticu jsou super. Super. Mám náušnice z českých granátů, 40 rokama to moc nestálo. No, vidíš, to říká Blanka. A na krku má granáty, mezi nima dukáty, hola hej, hej rup, hola hej, do práce sedej. To je úplně nějaká, to jsou dvě úplně jiný písničky. Kdo to takhle? O tom vím, ale neřekli bych to, kašli na to. Aha. Tak, je vytočená, chudák, všichni jsou vytočení. Na ponožky nevidím, aha. Tyto ponožky jsou, jako nové, podívej se, to jsou tyto krásné ponožky, takže ponožka A a ponožka B, já nosím vždycky A a B, to jsou, ty se mi hodějí k noční košilce, než tu spát, tak je mám na sobě, Janíčko, děkuju fakt za všechno. Mám pytel, ponožek, hele. A abych to všecko užila, tak tady musím být do 97 let. Minimálně. A prošoupat boty musím taky. Krásný pondělní večer. Co na něm vidíte krásnýho? Zima jak... Tak, maskáče oblečení 3500. To taky bude víc. 100 nábojů do Kalašníkova stojí 900 korun. 100 nábojů do Kalašníkova 900, 3,5. No vidíte to tak. Dělala tam pěkný brajgl. Měli kunu. No. Kuna to je brajglovnice. Přesně tak. Vždy pobavíte v téhle smutné době, říká Milenka. A tady se lidi ptají, kdy bude humor. Jako... Nechtějte ten můj vůbec humor zažít, ale jestli budete pak stěžovat, ona je nějaká, ona se nějak změnila, nebo co.
6 skleníků samopal a 6 skleníček 2870 bez dopravy. To řekla hezky slečna, a to bude asi slečna Eva Millerová, protože to má ještě humoru, jako kdyby žila sama bez manžela. Že s manželem to už je. To nechceš. Čili samopal a 6 skleníček. Hezký. Ano. Jo, pes paseku. Ano, kuna, Sašo, to víš, že jo. Granáty jsem ještě nekupovala, tak nevím, na vzduchovku málo. To jsme tady byli. Já mám tady systém totiž. A dobrý večer, babo, balo, kde jo, baba? Jak on si to chce nechat říkat? Já nevím. Ta válka neskončí, protože na tom vydělají. Ano, jeden ten Ukrajinec má 116 tisíc korun. Oni se tím živí. Takže oni to neukončí, tu válku. To si píš, Balogu. Béda. Jo, Béda. My jsme rádi, že jsi tady s námi. Hele, Bédo, musíš chodit častěji. To jako, bez tebe to tady nestojí za nic. Sibir už není, co bejvávalo. No, není, Evičko. To víš. Hele, to globální oteplování. Tam už nezažije žádných minus 40. To maximálně 35, to tako. Teď se podívejte tady, dříve tady bylo takhle sněhu tady bylo. Nebo takhle, já nevím, hrozný, hromady sněhu, sněhulák vydržel až do března. Tady vydrží teďka sněhulák 2 dny a je pryč jako nahned. No, a teď si představte na Sibiři, co tam se musí dít. No jasně, to už vůbec není, co bejvávalo, je. Evička Wolfová, Janičko, dnes jsem koukala na YouTube, jak jste, jesetera. Jesetera, já pracuji s jeseterí, já pracuji s rybemi, ale už ryby jíst nebudu, protože to je všecko strašně to toxický. Kolik je synovi, ani se neptejte. 43, nebo 4. 44 vlastně, viď, mu bude. Je. 9-3, no, je. Hodně. Prima večer vám všem, ano, Ondra, fantazie. No samozřejmě, bez fantazie to nejde. A Filip má pořádnou story, takže co, ty máš nějakou story? To teda se... Brambory ještě Miroslave Kostolník Píta sa nás, člen toho kmene Slováků, na Slovensku žije kmen, hovorí asi Slováci, bratia Slováci. V Maďarsku žije kmen Maďarů. A jenom v Česku žijou Češi. No a teď on se nás ptá, jaký jsou brambory, jestli jsou dobrý. My doufáme. Protože jako... Znáte tu... To je básnička. Ano, Fifinka je tam taky. Fifi, ahoj, Fifi. Nezapomínáme na nikoho, my to tady bereme postupně, odpředu, zezadu. Ten, kdo přišel pozdě, ten je na prvním místě. No takhle to je. No. A ten, kdo pozdě chodí, tak sám sobě taky. Koho práskneme? Tak, když tady jsme byli, takže teďka se musíme tam. No lítám tady, jak had na holi. Zdenka, Rachel. Takže ve Švýcarsku musí prodat auto, aby dostali podporu. Možná je to kachna, aby bylo... Ne, já si myslím, že Marcelko, že se to už mění. Že myslím, že i... Já se moc omlouvám, protože mě sem volá jeden kreten. Takže že i v Holandsku už musí nějak prodávat ty věci. Už nemůžou tam přijet s Mercedesem nebo Teslou nebo s takovýhlema věcma mama. Jo, kdyby přijel možná s nějakým maluchem Fiat Polsky, jo, tak to řeknou, víte co, tak tady máte ještě 20 tisíc, běžte si koupit zmrzlinu nebo tak něco. Andrew, ahoj, už mi je líp, když vás vidím, já jsem nachcípaný, úplně to je hrozné. A to jsem jen začátek a to počasí, no, člověk neví, jak se obléct teple. Pak, když nevíš, jak se obléct, vždycky se obleč víc. Vždycky víc než míň, protože vždycky můžeš to ze sebe sundat. Ale když s sebou nemáš teplé spodní prádlo, tak kde ho chceš tamhle někde si nahulit? Andrew. Takže dej
my starší ženy prostě tím můžeme dobře poradit. A Evička Sajdlová, ta je tak nadržená, že píše, a zase válka, já chci sex, musím jít nám, nechoď jinam, budeme se bavit o sexu. Tady Andrew nám řekne nějaký svoje, že jo, to jsou krásné náušnice, to jsou po mé matce. Tak, ano, děkuji. Takže, a je tady Marek, vnůčik sa pýta dětka, prečo se volá tento rybíz čierny, keď guličky jsou červené. Dětko odpovědá, lebo je ještě zelený. To byla Irenka Švedová. Smejeme se všetci povinně. Ano. Ano, ano. Zuzanka Dvořáčková se svým trolejbusem. To je krásný. Fakt se mně líbí, že my jsme se dostali až do Ústí nad Labem a tam jezdíme nočním trolejbusem z Konečné na Konečnou. To je tak dojemný. Já nevím. Dobrý večer. Polární záře. Bude vidět polární záře. Záleží na, jaký máte výhled a zda máte jasno. Je hezké být na tomto světě. Určitě. A ta polární záře sem přichází z jakého důvodu, jako PSD, post PTSD, post traumatic syndrome, PTSD. Marečku, on píše PSD, to se píše PTSD, post traumatický syndrom. No, ano. Ano, Petruška se směje, i když usíná a bude se smát, i když umírá. Ha! Už ti chystám další igelitku ponožek. Ježiš, já budu muset žít do 120. Do 120 let. Janíčko, já budu muset žít do 120. A hned se mi žije líp, protože vím, nemusím už mít starost o ponožky. Já jsem si vždycky říkala, jak já to v tom životě zvládnu bez těch ponožek. Ponožky nemaje, nohy studené, studený odchov v místnosti 18,12 stupně, málo. Ale když si vemu dvě ponožky, jako dvě a ještě jedny k tomu, čili jo, já totiž pozor, Janíčko, to jsou jedny a když budu chtít, tak si na to vezmu ještě ty druhý. Takhle já to mám. Pozor, podívej. Jo, hele. Teplo, ticho, teplo, tišící prostředky, tekutina, transport. Já můžu vyučovat normálně na zdravotní škole. Totálně. Čili, Marečku, když si uřízneš prst na cirkulárce, nebo... To se, může se stát ledasco. Takže ti doporučuju, Marečku, Egere, ticho, teplo, tišící prostředky, tekutina, transport. A potom musíš ale taky ten prst někde sebrat, aby tě ho tam třeba ještě... Hele, jak to takhle vypadá? Počkej, takhle, jak je to s tím nosem, že jo? Ne, to, jak to je? Víš co? A potom, jak mají takhle prst... Znáš to? Jak to je? Ne, takhle, že nemá prostě prst, jako... Žiž. Takhle, jo, aha, už to mám. 5 piv. Ale to je jedno, ježišmarja. Tady, já vím, že jsou dvě pohlaví, říká Ivona. Ostatní je psychická porucha. Prý více po matenci. Ano, ano, to půjdu rovnou v 97 letech do důchodu, Maruško. Přesně. Proč se mu říká granát, Lubomíre? To je zajímavá otázka. Proč se těm... českým granátům říká granáty. Na krku má dukáty, mezi nima granáty. Nebo na krku má granáty, mezi nima dukáty. Aha. No, medvědi nevědí, že turisti nemají. Co chtěla řešit? Sex a ve finále se tu bavíme o ponožkách. No, to je... Dobře. Tak, ne, hele, pak, když chcete řešit sex... tak musíte nejdříve mít v místnosti teplo, protože jako babu slíkat někde na Sibiři, to je houby.
To jako nechceš, i když všecko je možné. Hele, děti se rodily všude, sex se praktikoval taky všude. Sex, víte, co to je? Sex. Já nevím, jsou tady lidi, kteří si to pamatujou? Sex. Nevím, jo? Já teda už... S Ivuškou jsme byli na věži v zámku, rozhled byl nahané do všech stran. Ano, že i vy. Aha, Pavel říká, na ponožky mi kouká furt, ale když má pěknou kravatu, to se nekoukne. No, než to. Andrew, takže takhle. Jo, ukrajinská, heleď, Petruško, vůbec nevím, co se to s tím světem děje. Ona, slyšela jste, že má být Banderova party. Oni pořád, Ukrajinci pořádají party a jmenuje se Banderova party. A někdo tam jako psal, že asi ty lidi nevědí, nebo co. Nevím. No nevím, někde v Brně, nebo nevím kde, přesně, já nevím. Jo a Kudela, to nevím, kdo je Kudela, jestli Kubera, Kudela, to nevím, chce zkrotit ceny u spotřebního zboží. Jo, fotografe. To víš. Takže z ovčí vlny ponožky. Ano, to jsou ponožky ovčí babičky. Zdeněk Vyhnal pozdravuje z Prahy a zdraví všechny ostatní. Nepochopím, co je to dnes s lidmi. Všichni jen mlčí a nic neřeknou. Tak jako dnes v Kauflandu, když jsem říkal, proč si ten odpad nechají líbit. No, Zdenku Vyhnale, lidi držej hubu radši, i když tam by nemuseli. Vždyť je to tam anonymní totálně, viď? Zdeněčku. Oni se bojejí, co by řekli lidi, že lidi budou koukat, že lidi tohle, že lidi tamto. Lidi berou strašně moc ohledy na lidi. Úplně zbytečně, protože lidi na tebe taky ohledy neberou, jako, nevím. Vůbec to nechápu, tohle ten davovej syndrom mlčícího davu. Bude se líbit, kam doručit. Tomáš Fic, že má prej dárek. Ano, kam doručit. Ke mně. Sem. Tuto jako. Díra po granátu, Česká Skalice, 5669, 55203 na Kamenci. Jednoduchý. Tomáš, ještě mi pak napiš, já ti to, pořádně nadiktuju. Já, kdy přijde ta kouzelnice, to by mě zajímalo. Ano, tadyhle Pavel Bělík říká, když je s čím, není s kým. A když je s kým, není s čím a není čas. Tak to je. Jídlo. Sex je jídlo. Doporučuji krásný dokument Krim. Jestli máte trpělivost, tak 2 hodiny na stránce Marian Bojko. Říká Topič. Tak kdo má chuť, 2 hodiny ztraceného času, tak se běžte koukat na Krim. Mě Krim nezajímá. Můžu vám říct, že mi to je úplně Krim, jako totálně vedle. Tady máme jiný starosti, my máme tady čán, tady máme, ježiš, to byste se divili. Máme tady jednohubky a úplně jiný starosti. No, takže, takže vůbec, potřebujeme to tady trochu protlachat, abychom nevyšli ze cviku. No, a si bys, co tam, viď, stejně. Transsibirská magistrála, když to stavěli, to se zahřáli. To jsou blbý fány, no. Ano, Jaroslava, děkuji. Ne každý má rád. No, to víš. To není anonymní, všude je teď zákaznická karta. To je právě průser. A proto já žádný zákaznický karty nemám. Vlastně. Protože když se tě někde zeptají, ale víte, co by mě zajímalo, jestli když půjde potom někdy ten Petr Pavel třeba nakupovat do Kauflandu, jestli taky bude honit ty slevový dny, tamhle slevový akce a jestli bude sbírat Petr Pavel body a půjde příkladem českému národu, aby ten národ nazbíral ty body Kauflandový nebo v Penny, já nevím, kde se všude sbírají body. Všude. Ježíš Maria, já nemám žádný body nazbíraný, to je v prdeli.
Všude máš body. No to je u debilů jak. No není to trapný. Jako chápu, že to tamhle bere nějaká sedláčková nebo šmídová. Ale Petr Pavel potřebuje body. Asi jo, hrozný. A tak jde, jo, Joe, to je nějaký nadrženec, tady se píše, kdy naposledy si měla chlapa nebo ženskou, nejoblíbenější poloha, když řešit sex, tak jdeme do toho, už je nadržený, no tak jo. Jste dobrý člověk, ano, jsem, já si to musím přiznat, jsem. Jo, v Plzni, aha, je to v Plzni, fašistická párty, pořadatelé jsou Ukrajinci, tak uděláme něco taky takovýho. Já nevím. Putinskou párty, když můžou za Banderu, tak můžeme nahlásit, že uděláme prostě Putinskou. A můžeme říct, ježiš, to jsme, když tam napíšeme Putinova párty, Putinská párty a necháme to vytisknout, nebo dáme Putinská párty, ty budou čumět, ježiš, my jsme se spletli, to tam má být ma. Rozumíte, chápete to, nechápete, no to je jedno. Protože Putin to známe, ne? Město. Když jsem já šel tou putinskou branou, budou čumět jako vrána. Hele, co je to za město Putin? Je to písek? Nebo co to je teda? No ale ona se jmenuje, existuje město Putin? No tak musíme udělat party v Putimi. Pro Putina. Za Putina v Putimi. No, to bude hezký, hele, v Plzni, no, tak to se může na chleba. Jo, jo, Zuzanka z trolejbusu, má sváču, by si to nejradši namazala na rohlík. Ne, to se maže na rohlíky. V Plzni se koná Bandera party. To nevymyslíš. Tak uděláme putimskou, postupimskou putovní. Tak to teda bude prdel. Aha, v Plzni. A Zdenička taky ví hovno, co je ten sex. Taky už nepamatuje. Ano, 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 Zuzanka, vidíte to hned, jak se řekne slovo sex, hnedka to ve vás začne prostě pracovat. Zuzanka z tramvaje, protože tam v tramvaji je kosa, že jo, takže když je zima, tak stojí bradavky sami, píše Zuzanka. A to jsme rádi, protože tohleto si už málo kdo tady pamatuje. Ale zase pánům to jako. Jak je venku zima? Takhle, takováhle zima. Kateřina Vlachová pamatuje, ale už jenom tak jako matně. Nesmí, jo. Takže, protože nohy v krásných ponožkách jsou taky sexy. Ano, Janíčko, ty jsou vůbec nejsexovatější na světě. Protože jsou fetišisti. Chodidloví fetišisti. Hele, sex. Saša Antonetti potřebuje k sexu partnera. Prosím, co to plácáš? Na co partnera? Teda já nevím. Kubátová, ta se dožila hodně. A jaká to byla hvězda? Jo, Kabátová. Zita, že jo? Zita Kabátová. Posledním filmu jí bylo 94. No. Jo. Těhotnou paní říká, maminko, to paní bude mít miminko. Ano, odvětila jsem, bylo mu 6 let. Paní tchyně si mi sprdla, že mu mám říct, že děti nosí čáp. Tak jsem se jí zeptala, jakého čápa měla ona, anebo s kým měla své syny. Jo. Dej palec mezi ukazováček a prostředníček. Jo, takhle. A to je ten nos. Jo, já ti utrhnu nos. Tak, a teď ho mám. A jo, vždycky nějaký dědeček to dělal. Už ten kouzelník, aby přišel. Dobrou, musím vstávat ve 3:30. Taky zase nějaká tady. Dobře jsem se pobavila, mám taky dvoje ponožky, teplo je fajn, to se pak spinká. Ahoj, Evičko Sajdlová. Ve 3:30. To jsou frajeři teda. A nevím, co to lidi. Saturovaná. Co to znamená saturovaná? Hele, věří, že nevím, co to znamená být saturovaná? Já taky to, my nevíme, co to je saturovaná.
Ano, za vojny bolo sexu dost. Svokor, keď ještě žil, schovával sestry do vykopané jamy. Hledali mladé ženy, zvláštně, zvláštné. Ženy našli iba babky. Aj na tě sa někdy ulakomili. Jo, a Zuzanka má ponožky pletený. Zapomněla vážení na ponožky pletený. Řekneš nám zase něco o historii Ukrajiny, o které, tadyhle, svobodný. Já se o Ukrajinu vůbec nezajímám, můžu ti říct, hele. Mě je Ukrajina úplně uprdele. Já nevím, jestli tady někdo zajímá Ukrajinu, tak to sem nechoďte, protože tady žádný přednášky o Ukrajině neděláme. Protože o tom víme hovno a taky nás to úplně hovno zajímá, jako vůbec, ale. Ukrajina nás nezajímá, zcela. Ale pozor, a teď jsi nahrál, já to radši nebudu rozvádět, ale jo, totiž Ukrajinci, a to je dokázaný, to o tom se psalo všude, to se ví, to je jako historická jistota, stoprocentní, že v koncentračním táboře Treblinka všichni ti, co tam hlídali ty vězně mimo Němců, tak ten zbytek, toto všechno byli Ukrajinci. Všechno. Jo? Tak toliko, toliko k historii Ukrajiny. A to víme jenom málo, my se o tom nezajímáme, protože jsme se zajímali o nějaký fašouny. Já si myslím, že Ukrajina je jako hodně fašistická. Hodně. Nakolik doma topím? Hele, ani se radši neptej. Jo, hele, nejstarší žena se dožila 119 let. Tak jdem na to, hele. Jdem na to. Omega 3, prej. Ale vitamíny, nekouřit, nechlastat, to dělám a nevím, jak to dlouho vydrží. Ano. Jo, PSD, jo, takhle on. Jo, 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 Marek si dělá prdel z nás, to jsme rádi. Polární záře přichází proto, že na slunci byla velká bouře. Tak to jo. Tak to je hezký. A o té bouři nám nikdo neřekl a nic jsme neviděli, ničeho jsme si nevšimli. A tady Jaroslava má taky úkáplné zuby, takže... Ale jak říkám, fašistů tam bylo požehnaně. A hrnaně, takže saturovaná naše uspokojení ne všechny potřeby. Aha, uspokojené všechny potřeby, kdo to řekl? Kdo řekl, že já mám uspokojit, co je to za hoax? Co je to za hoax, že já mám uspokojený všechny potřeby? Moje konto je prázdný, jako totálně. A ještě musím doplácet tamhle na sociálním pojištění, co to tady plácá, ta, jako vůbec. Jana to zná, ano. Šišmarja, to je strašný. Aha, v 94. Zuzanka, ano, bude pod zemí. Bude pod zemí a já asi už taky v 94. Těžko říct. Nebude se mi chtít odcházet. To jako vám můžu říct, nebude. Ale co chci dodat? Co chci dodat? Ti, kdo chtějí tu válku, to je právě ta prdel na tom, ti, kdo, hurá, válka, war, tak ty tam nikdy nepůjdou. Takhle jednoduchý to je. Jestli si všímáte. To je jako, Marečku, viď? Ty tam nepůjdeš, ani ten druhej kokot. Vy tam nepůjdete. Tak jako nevím, co to plácáte, to chcete, aby, jako kdo, aby tam umíral? Kdo to za vás jako tam bude umřít? Dědeček, babička, tatínek, maminka, nebo kdo? Chápeš to? Kdyby na to došlo teda, jakože Černochová chce, já jsem teďka viděla fotografii, to není sranda, co ona chce, aby se tam umíralo, jen ty se neboj, takže jako... Co si to tam dáme? Dáme si tam tohleto, to bude asi hezký. No, vidíte to, jak je to krásný. No. Tak co? Hotovo. No,
tam mám teďka hvězdičky, mi tady padají, takový zlatý, konfety. Sex, furt se k tomu vracíte. Asi nemáš už co říct, Joe, koukám na... On kouká na péčko, ale prej jsem zábavnější, nestíhám. Hele, tam jsou hotový za 15 minut, tady to máme hodinový vysílání. No, takže tady máme vícero těch koitusů, interruptusů. Jééé, prdel, tady hele, je s váma srandy kopec. To jako jo, to já se vždycky pobavím tady, proto sem chodí. Ano, peníze kazí charakter, ale můj ne, můj teda ne. Takže vypadáváte. Jo, vypadám tak. Já jsem řekla, vypadávám. Už jsem se lekla. No, ale to je zdání klame. Zdání klame. Mimo to každý. Okysličená. Že jsem prej okysličená. Sen, který v noci míváme. Zažene příští den, život je jen náhoda. Já si tady teďka hraju a dělám blbosti. Halala, je, yeah, a teď jsem tady nějaký zvířátko s brejlema. Jako oni tam taky mají brejle. Taky děláte rádi takový krávoviny? Jo, tohle bylo dobrý. Hele, tohle to mám brejle tady. No, konečně vypadám jako Američanka taky. Hele, počkej, tadyhle. Oh, tohle je dobrý. Tak, to je teď transgender. Konečně jsem předělaná ženská na chlapa. No, teď taky jo. Mám krásnýho tady bobra. A nemám ho jen nahoře, to si pište. S kondomento nebo bez? Tak, bez. Tak. Padá vám tam písek ze Sahary. Jo, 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 byl to písek, ale teďka jsem zarostla jako nějaký voják na UK. V tom, jak se to jmenuje, v zákopech. Hele, Joe, já přece tady nemůžu vyprávět, jak se to dělá ze zadu, ze předu, to nejde. To jako tady, od toho je tady škola. Aby to těm dětem vysvětlila. Tady nejsou žádný haranti. Kdyby mě pozvali do školy, tak se do toho pustíme od A, což znamená antikoncepce, jo, po I interrupce. To bych vám to vysvětlila, ale dospělákům tady cokoliv vysvětlovat. Navíc, hleď, to sex se stejně koná jenom v naší mysli. Sex je fantazie. Proto taky je důležité, aby ženská měla nějaký sexy spodní prádlo, že jo? Doufám, že ženský máte doma nějaký podvazkový pásy a záchranný pásy a takovýhle věci. Protože jako nemůžeš blafnout na chlapa tamhle, že jo, v teplákách. Po 40 letech. To je potřeba trošičku to osvěžit. No, takže asi tak. Ach, bože. Takže já tady nikomu sex vysvětlovat nebudu. Sex se vysvětlit nedá. Buď to umíš, máš na to ten talent, anebo ne. Tak, víte, proč si chlapi nechávají při sexu ponožky? No, když se vrátí manžel, tak ať milenec neutíká, bo říká Danuška. No, vidíte. Hele, my si hezky popovídáme. My si holky vždycky o něčem popovídáme. Ano, co to je? Ficková? Ano. Martin. Víš, co mám nejradši, Martine, když mě opravujou nějaký inteligenti. Co máš za školu, Martine? On totiž říká, že UA je Ukrajina, ne UK. Ale my víme, že UK platí UA, takže pro mě je úplně stejný, jestli řeknu UK nebo UA. A nebo IA taky. IA, IA. Takže asi tak. A tady se mě líbí vtipná Marie Wollerová, nebo není zvuk. Jestli to dám pryč tohleto, to je srágora. Lele.
Ha. Takže porucha je na vašem přijímači. Ale jste teď genderově vyvážená. Byla, ano, byla jsem vyvážená tak, že už... Oni to děťom vysvětlá, já. Už na tom pracuju, chci začít už ve školkách. Jo. Přesně, já bych jim to vysvětlila jasně. Hele, chceš si zničit mládí, šupí, vůbec, dělej si, co chceš. Jako chlap si pěkná, brala bych tě. Aha. Jo, v teplejch ponožkách přece jenom. S těma zubama, no ten už není, představ si, Vereno, ten nejkrásnější filtr už tady není, no. A vypadá prý mladší s těma fousama, tak to je hezký. Že jo, no, jako profesor. Hele, já jsem totiž v podstatě, já mám červený diplom, já vám ho zítra možná ukážu, já nevím, jestli budu chtít vám ukazovat diplom, ale no, fakt. No prostě už, hele, už ani ten Facebook není to, co byl, jo, tohle to je tady, no není nic prostě špatný, všechno špatný, ale všechno špatný pro něco dobrý, aspoň tady nevíc jsem tak dlouho, kdy přijde ten kouzelník, nevíš? Aha, no tak to zachuplo. Jaroslav Topič píše, moje mi zahýbala v teplákách, abych jako netušil, že nejde k tetě preludovat. Nejsem inteligent, ani neopravuji, jen poukazuji, to je rozdíl. Hele, nemusíš se nasejrát, prosím tě Martina, jdi tě tady prdel, on se hnedka nasejrá, nech toho. Prostě my říkáme úka. Takhle se tomu takhle vždycky říkalo. Uk, rajina, rozumíš? Takže United Kingdom, ale uk, rajina je tomu blíž než, jo? Jako BG, Bulgária, Austria, co tam ještě máme? D, Deutschland, nebo jenom D, oni mají jenom D, viď? D, Deutschland, D. S Sweden, třeba. Co mají Slováci? SK, Slovakaj, Slovakia, CZ. A kde pak je tamto Z? Mhm. No, CZ. Takže UA je UK pro nás, protože UK. Rajina. Rozumíš, chápeš to? Ale to je jedno, je to jedno. Sex je optický klám, Štefan. Konečně tady máme odborníka na sex. Při kterém si člověk myslí, že je v sedmém nebi a přitom je... Jo. Už zas je, ale nebyl. A, takže. Vidíte to vše? Všichni říkají, jak mi slušejí ty vousy. No jo. Jäger prádlo. Takže... My čekáme. No tak když to pochopil Martine, tak proč děláš takový scény okolo toho? Frnda. Jo, frnda. Hele, proč okolo toho děláš takový scény? Tak se tím nezabývej, teď víš přesně moc dobře, o co tady nám všem jde. Neskoušej mě nasrat, hele. Je skoro 8:30, já čekám a nemůžu se dočkat, takže co? Ach, koho pak tady máme? Ano, od zítřka neholit, Zuzanko, přesně, přestávám se holit, všude, hlavně lejtka. Takže tak, co tam máme, it, to je Italii, a podle tohoto vzoru IT, že jo, IT je Italii. No i. A co, a IT je něco? Nebo T, I, Tirana, co? TU, Turkie. Co mají Turci? No, Poláci mají PL. Že jo, Poláci mají PL. Poláci mají PL. Proč by měli mít Poláci PL? Polska. Kdo? Turkie, viď? A Tunis vlastně je taky. Takže to musí mít TR. A tam nemají Tunis, TU. Nebo co? Technische Universität. A technická univerzita. Hele, no tak to nekomentuj. No, prostě U a Francie. No, frnda.
Teď já vím, co myslíš, protože oni tak nechápou, že já to... Věříte tomu, že si křiklám? Tak je to spíš... Hele, proč si myslíš, že se vzrušuješ nad pornem? Hele, Joe, proč si myslíš, že když se koukáš, jak šuká Rocco Siffredi se třema babama, tak proč tě to vzrušuje? Joe. Teď si celá... A pak jdem spát. Hele, Joe, ty koukáš na našeho nejlepšího evropského pornoherce Rocco Siffredi. Jestli neznáš Rocco Siffredi, tak to ubiješ spát, hele, to za A. A Rocco Siffredi šuká ze všech stran tři baby, minimálně. Pokaždý jiný samozřejmě. A ty na to koukáš a vzrušuje tě to. Tak proč asi? Když na to jenom koukáš a nikdo na tebe nesahá. Ne, nemáš tam babu, seš tam sám. Seš tam sám. Tak mi to vysvětli, proč tě to vzrušuje. Protože to je jenom tady a tady oči. A pak už samozřejmě musíš to dohonit. Musíš si to dohonit. Jo, Kiko Juka je K.O. Takže TN. Kdo je TN? Co to může být TN? TN, Tunis. Že by byl Tunis TN? Česká Ukrajinská republika, čur. Ano, budu zase čur. Přesně, Janičko. No. Já si myslím, že spousta lidí k orgazmu nepotřebují žádného vedlejšího člověka. Jako. Jo? Joe. Polož se na to. Potřebuješ ke svému orgazmu, když máš porno, máš kino v hlavě, 24 hodin denně, na nic jiného v podstatě nemyslíš, že jo, jedeš tramvají a říkáš, jo, tamhle tu bych to, jo, tu bych ohnul. A tamhle. Nepotřebuješ k tomu vůbec nikoho. K orgazmu. Sex je něco jiného, orgazmus je taky něco jiného. K sexu, no, tak rovně tak někdo oblemtává, no, ale nepotřebuješ to, není to potřeba, není to nutný. Není to nutný, chlapi to potřebují, protože oni jsou... Máte hormóny. A když jsou žensky v těch letech, kdyby se měly rozmnožovat a mít haranty, tak taky po sobě lezou všichni tak jako kudlanka nábožná, prostě ženský jsou taky hrozný, víte, kámen cihlu, prosím tě, Joe. Ale potom, jako já nevím, není co řešit. Mám pravdu samozřejmě. Není klam, porno mě teď vzrušuje, protože přitom poslouchám, jak tady žijí. Povídáš. Toto, já, on je z mýho hlasu celý. Ježišmarja, Joe, no to teda, Ach, bože, takže tak, psala něco naše, ahoj Andy, schöne Grüße nach Holland, v Holandsku taky nepotřebujou vůbec si povídat o tom, nebudu tomu to tady chudákovi říkat, protože on si myslí, že jsme tady slušná společnost. Když jste jí hrozný tohleto. Tak ono ho, porno ho vzrušuje, no. A to se divím, ale teda. To se divím, že tě porno vzrušuje. Totálně se divím teda. Protože to jsi teda jako jeden z mála. No. Já vlastně neznám nikoho, mimo tebe, koho porno vzrušuje. Joe. Ty znáš takhle někoho, Ivuško, koho nezná, prosím, nezná taky nikoho. Nikoho porno nevzrušuje, jenom Joe je vzrušený, protože slyší porno, to může poslat z porna. Nesmysl. Ale prosím, nech toho. Pšt. Neznám nikoho takového. Takže,
Jo, Joe si chce poslechnout nějakou písničku. A u kanónu stál, ne, u kanónu mu stál a pořád lado, lado, lado. Znáš to? Tam u Královýho hradce lítali tam koule, prudce z kanónu a flintiček do ubohejch lidiček. A u kanónu mu stál a pořád lado, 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 u kanónu mu stál a pořád ládoval. To je válka 1866, to taky asi nebyla žádná prdel, ti řeknu, když to šlo tady s Českou Skalicí, Náchodem, Trutnov, Hradec Králové, bitva Prusko a Rakousko. No, mrtvejch jak. Takže jako to nevymyslíš. Protože když to jde, tak to jde, když to nejde, tak jako, že někdo jde. Jo, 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 Danuška, ano, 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 ano. Martin přišel s křížkem, taky zase. Tak, Tunisan to vezme po dně přes moře. To, takže, my se budeme pomalu loučit, tam bude radši rychlejc. No jedině u kanónu, samozřejmě, kde jinde? Tak. Není tady erotická seznamka, ale mohla by být, protože jsou tady lidé ze všech koutů České republiky, kteří by chtěli něco. Milan Bezvoda, to jsi přišel nebo odcházíš? Marie Terezie odchází. Máte smolu, ze spodu přicházejí nabití muži se zásobami, budete odstaveni. No, říká Irenka. A ta o tom taky musí něco vědět, jak to tam vypadá. Evičko, krásně, krásný večer. Dokázáno, že muž, který sleduje porno, má raději sexuální nedostatečnost. Má později, aha, já myslím, raději později, říká Maruška. No jo, sexuální nedostatečnost, ty jsou totálně nedostatečný, totálně. Joe, dej si na to bacha, to jako opravdu má pravdu tady Maruška, že jako, no, potom špatně dopadneš. Protože si taky říká, muslimové říkají, že ti odumře ruka. No, To říkají oni. To mám vyzkoušený hned, jo. Takže jo, helejte, srandy bylo až, už to stačilo, už mě to nebaví s váma. Joe stejně myslí na Rokosi Freddyho a ono se to neskloňuje. Myslí pouze na Rokosi Freddy. Si, che cazzo. Mia sorella Eva, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Takže jo. Pozor na karpály. No, to žádný tenisový lokty. Aha. Takže Joe je prostě masturbátor na plný pecky a ještě sex obden, tak proč ho máš obden, tak ho měj snad každý den, ne? On má babu a tak si najdi 2 až 3, ne, Joe? Nevím, no. Ano, takže ano, Jaroslava, dobrou noc, tenisový loket, to nebude sranda, Joe, hochu. Takže ahoj Zdeničko, mějte se, taky jdu se nechat na autobus z práce domů, aha. Ono je pondělí vlastně, já jsem zapomněla, že je pondělí, že Zdenička jde z práce, my jdem něco tady řešit. Přijde nám i kouzelník. Mějte se zatím hezky, čau.